nás zklame počasí, někdy nás zklame návštěvnost. Co nás nikdy nesklame, jsou nápady Luba Kristka. Před asi 6 nebo 7 lety jsem symbolicky uzamykal a symbolicky otevíral jednu část Kristkovy gliptotéky. Tady podivím, to byla osmá část. Vím, že při první části jsem se bál o dítě odjít, aby se nestalo něco, aby nezmrzlo. Ve druhé části ve starém Hobzí jsem se bál, aby to dítě se neutopilo v dýi. Bylo tolik kritických míst. Nakonec všecko dobře dopadlo. Já bych přál Lubovi, aby mu všecko, tak jak mu to vychází dodnes, kromě toho počasí, aby mu to vyšlo i nadále. Následovat bude výstava pana Urbánka, který je tady s námi. Druhým bodem už na Janohradě bude křtění katalogu, který je věnován vlastně tady celé této Kristkově gliptotéce. Vážení přítomní, jsem nesmírně poctěn, že jsem byl pověřen touto akcí, a proto Vivat gliptotéka, Vivat Morava, Vivat Die, Vivat katalog a Vivat Lubo Kristek. Takže Vivat! Na závěr bych chtěl já jako křtěný Vltavou, bych se chtěl taky nechat pokřtít touto vodou z Die, tak to udělám jako samoucí. Je potřeba. Je potřeba.